Ahoj, já jsem Zuzka, jak se jmenuje? Ahoj, já jsem Štěpán. Čau, já jsem Štěpán. Ségra chtěla jít na koncert Lollipops, a tak nám tady řekli, že bych mohl si taky natočit nějaký pořad. A tak mi pro... A tak mě... A tak jsme... Tak jsem si řekl, proč ne? Tak jsem... Tak jsme vyplnili formulář, natočili a teď jsem tady. Jaký byl casting? Dobrý. To jsem si dozvěděl dneska, že tady nějaký casting bude. Co by si nejradši dělal za pořad? O nějakých hrách na počítač, na Xbox a tak. Protože já většinu volného času jsem na Xboxu a tak. No, přemýšlel jsem, že bych byl youtuber, ale pak jsem si uvědomil, že mám počítač jak od krále Klacka, takže bych na něm nic ani nenatočil. Nedělám žádný video. Asi nějaký let's play, jak bych hrál. Já jsem takovej hráč. Něco ti překvapilo? Ne, nic mě nepřekvapilo. Ne, nic mě nepřekvapilo. Nepřekvapilo. Viděla jsem tě na castingu nějak pobíhat, co to bylo? To mi režisér řekl, že teď vyšla, že asi před rokem vyšla Spider-Maní hra, a takže bych prej měl být ten Spider-Man z té hry. Jsem zase zachránil New York, protože jsem nejlepší. Tak jo, díky za rozhovor, pojď se mnou do kecky. Tohle je naše kecka, jdi dovnitř, nahraj vzkaz a ti holky a kluci můžou dát hlas. Myslím si, že jsem nejlepší moderátor v nějakých celoprocentů hrách. Pokud jo, tak pro mě hlasuj. Pokud ne, tak pro mě nehlasuj. Je mi to jasný. Hlasujte! Lajkujte přímo na Facebooku nebo u videa na YouTube kanále Bambule TV.